Vítejte na premiéře předabovaného filmu Velocipastor. Zápletka je jednoduchá. Pastor měnící se dinosaura. Předpokládám, že většina z vás diváků tenhle snímek už viděla. Díky našemu opravdu špatnému dabingu se z něho stává naprosto jiný zážitek. I naprosto jiný film. Troufám si říci, že o mnoho horší než jednička. V originále. Můžete se těšit na obsazení 13 dabérů, z čehož vlastně 5 postav dabují ženy, když to jsou mužské postavy. Všechno to bylo natáčené a ozvučené v opravdu nekvalitních prostorách, takže si můžete všímat různého šumu, vrtačky na silnici, případně mluvy v zákulisí, dabérů, kteří se neudrželi. I tak věřím, že půjde o nezapomenutelný zážitek, který budete vyprávět svým dětem. Užijte si promítání.